nahrávat nebo vysílat. Takže zdravím všechny, kteří nás případně sledují online nebo to budou sledovat ze záznamu. Pořád je to tak, prosím, že toto, co jde online ven a co je v záznamu, je vedlejším produktem naší výuky. Abyste si nemysleli, že to je to hlavní. To hlavní jsou ti studenti, kteří právě přišli, já je spočítám, vidím jich 5 dneska, což je velký úspěch na to, že už někteří pochopili, že mi na tom záleží, aby sem chodili, je to pořád poměrně málo, že? Ale zaplať pánbůh za to, že to neříkám jenom sám sobě tady. Takže jsem velmi rád, že jste tady, pochopili jste, doufám. Děkuji vám. A pro ty teda, kteří zde nejsou, tady takhle zobrazím tu plochu promítací a vidíte tam v tomto okamžení kalendář z Edmoda, kam jsem se pokusil vpravit i ty lekce, které jsem tam nedal minulý a teď už tam jsou, takže já jsem tady ve 4. lekci a vychází nám to dneska Web 2.0 a Cloud Computing. Teď si projdeme některé ty aplikace. Minule jsme se dostali jsme se, myslím, nějak k definici. Já už to opakovat nebudu, tím bych se jenom zdržoval. A jenom připomínám, aby jsme viděli, jak jsme na tom. Jo? Tady 5 jsem tam ještě dal příští týden. To je vlastně předvelikonoční týden a pak, co bude následovat? Následovat, to jsem tam zatím nedal, následovat bude duben a tam jsou 4 lekce středeční a tím v podstatě končíme, vážení, jo? Protože dál už nejdu, ale pak je 1. a 8. května, máme středu, to nic nebude a pak je 15. a to se bojím, že budete chtít zápočty. Já nevím, možná, že budete chtít až o týden později, to teda nevím, ale ten týden potom po 20. my už máme zase tady dálkaře. Jo? No, to já vím. Jo, vy jste v páťáku. No, tak vy byste měla nárok ještě o nějaký týden dřív. Jo, ale když si vzpomenete, že ty čtvrťáci jsou teď ještě tento týden na praxi, jo, a vy mi řeknete za 14 dní, že už byste chtěla zápočet, tak to se nedá skoordinovat, taková výuka. Jo? Nebudu se rozčilovat, je to zbytečný. Tak ještě tadyhle zapneme si tadyhle ještě, zkusíme, jestli tam chytím to vysílání zase zpátky pro kontrolu. Jináč tam možná můžeme taky zobrazit Edmodo. Víte, proč tady zobrazuju to Edmodo vlastně původně? Já nevím, jestli ono to z toho je vůbec řejmý, protože my jsme to ještě nedemonstrovali. Je tady 6. student, hlásím, výborně, děkuji. To Edmodo jako zpětný kanál tady zobrazuju proto, že kdyby náhodou některý student, a to platí i pro vás, kdybyste náhodou onemocněli nebo tak, jo, a vy byste prostě byli doma a sledovali ten přímý přenos, byli s náma duchovně jaksi spojeni, tak vy můžete ten zpětný kanál použít k tomu, že nám něco sdělíte, že jo. Já bych to chtěl aspoň demonstrovat někdy, pokud by někdo takovej se třeba v tomto okamžiku vyskytoval, tak má možnost, já tady jenom musím to Edmodo naladit. Tak, tadyhle máme Edmodo a snad ne. Víš nic horšího? Ne, takhle bych si to nepředstavoval. To se přece umí překvapit, od jak živa. Vidíte, jo? To je 4. lekce, zatím po každý jsem to zapnul, tak to šlo. Tentokrát to tady máme obráceně. No. A jedno je zrovna to, který se neumí jsou mi předočit jenom tak na tak dobrý. Takže jenom
aby jsme to chápali, jo? Pochopili jste to. V tom okamžiku, kdy teď někdo něco napíše do Edmoda, já bych si představil, že to tady uvidíme. Že jo? Jo? Tak. To je jedna věc, která tady poběží. A druhá věc, která tady běží, no prosím, tady máme už nějaký vzkaz. Což mi připomnělo, že ještě v tom Edmodu děláme ty nadpisy, aby jsme potom se v tom orientovali. Jo? Tak. A druhou věc jsem tady chtěl pustit, a sice to je to naše vysílání, já se mezi tím ještě budu občas přepínat. Naše vysílání v tomto okamžiku probíhá na YouTube. Tak to zkusíme, jak dalece se to povede. Ano, a je to tady. No. Tak. Prima. Zvuk samozřejmě tady pouštět nebudu. Tak já pro jistotu úplně vypnu. Dobrý. Tento operační systém už také umí multitasking, že jo? Čili já když to tady takhle přepnu, tak jsem zase jinde. Čili, jinými slovy, já pustím naši prezentaci ještě. Naše prezentace je v tomto okamžiku někde na scéně přibližně. Tadyhle začneme. My jsme byli ještě o dvě stránky dál potom. Jo, to byl ten přehled těch nástrojů. Jak jsme k němu dospěli? My jsme k němu dospěli tak, že jsme si říkali, že tedy podle mých představ, které se neshodují zcela s většinou učitelské populace, jsou technologie jedním ze základních pilířů znalostí a schopností ovládat. Že jo? A svět kolem nás stále více přesvědčuje v tom, že mám pravdu. Tak uvidíme, jak dlouho to ještě bude trvat, aby se to stalo všeobecně uznávaným faktem. A je-li toto pravda, no tak pak ty kompetence je třeba nějak definovat, nějak specifikovat. Typicky se to děje tak, že se začnou zpracovávat kompetence. Ne, to jsem říkal předtím, teď jsem chtěl říct standardy. Jo? Standardy, a to jsou už jako blíže specifikované schopnosti, co by tedy měli učitelé s technologiemi všechno umět dělat. Jo? A já tady, tohle je naprosto chaoticky vybraný různý názvy prostě technologických jakoby nástrojů, který se kdy používají, ještě k tomu si nekladu ani jako nárok na to, že to je úplně všechno. Ale jsou tady takový prostě různý názvy, které jsme si tady už probíhali a dospěli jsme až k tomu internetu druhé generace. Já jsem od minula do toho šach a připojil jsem tam tadyhle ještě ten, tohle chci, tady ten cloud computing jsem tam ještě přidal, který tam skoro není vidět, tmavě červený na tmavě modrým. Mimochodem, nemyslete si, že nevím, že tato prezentace má některé, designérské nedokonalosti. Jo? Ale já si na ní zakládám, já ji používám jako takové svoje specifické jakoby podpis, rozumíte? Takže jako už mnoho let to používám a budu to používat dál. No, takže my jsme někde u toho teda internetu druhého generace, který se nám přelejvá dneska do toho, čemu říkáme cloud computing, neboli počítače v mracích, aplikace všechny, všechno je v mracích. Že jo. Z té definice si máte pamatovat jedinou velmi prostou větu z definice druhé generace internetu. Sválně. Kdo to byl minule? Kdo se díval na záznam, když to nebyl minule, co? Vidíte, jo? A takhle to pak dopadá. No.
No a máte tušení, co to je teda druhá generace webu? Třeba to je web 2.0, to je takový typický označení pro tuto kategorii využití webu. Jo, mezi 1.0 a 2.0 je nějaký jasný prostě přechod, něco se tam změnilo. Co to bylo? Já vůbec nechci, abyste znali nějaký tady, mám tady další definice, mám jich tady dokonce podle toho Reillyho, O'Reilly je ten autor toho názvu, jo, a počítačář, který si myslel tadyhle 9 charakteristických znaků, který po vás vůbec nechci, ty mám pro oborový studenty, jo. Ale vy budete znát jednu jedinou věc nutně a vy vlastně nemusíte vůbec nic znát. Jo? Já po vás chci jenom, abyste byli schopni se s někým někde spojit a něco se od něj dozvědět. Nechci po vás dokonce vůbec nic jiného, než jenom tohle. Jo? Ale přál bych si toužebně, abyste věděli aspoň jednu věc a to je, že mezi webem 1.0 a 2.0 je ten rozdíl, že u 1.0 jste museli znát HTML a museli jste umět vyrobit prostě tu webovou stránku a umět ji uložit někam na server. A jsou to odborné prostě počítačové znalosti. Web 2.0 znamená, že bez nejmenších problémů může kdokoliv tvořit obsah internetu. A od tohoto okamžiku vlastně můžeme publikovat všichni. Všichni můžeme publikovat. Jo? Já to ještě přirovnávám vždycky k tomu rozdílu mezi tím, když byl vynalezený knihtisk. Jo? Tam nám to četli kněží. To, co někdo jiný napsal. Jo? A najednou jsme mohli všichni. Tak teď jsme zase se posunuli. Teď můžeme všichni i publikovat. Nejenom ti, kdo projdou nějakou redakční radou nebo schválením. V mých dobách to byla komunistická strana, která určovala, co kdo bude smět publikovat. Jo? Do dneška jsou vědecké rady, které prostě mají určité plány a musí člověk jim vyhovovat, když jako by směl publikovat v nějakých specifických vědeckých časopisech, třeba dám příklad. Jo. No nic. Takže my se podíváme na typické aplikace tohoto webu druhé generace nebo internetu a někde nenápadně prostě přejdeme do toho cloud computingu, protože tam ta hranice se nedá definovat. Jo. Není rozhodně ostrá. A začneme u licence Creative Commons. Licence Creative Commons je právní norma, která vznikla na základě toho, že se ukázalo, že všechno, co je, byť tomu dáte copyright a dáte to na internet, tak si to mnoho lidí není vůbec schopno uvědomit, že to má nějaký autorský práva a začnou to používat. Pro učitele je to naprosto fatální. Od počátku, už na prvním stupni, když prostě ty děti by měly používat nějaký zdroje z internetu, nebo je používají, tak je třeba jim vštěpovat, že to, co používají, smějí používat jenom určitým způsobem, že jo. Nemůžou si dělat úplně, co chtějí. Jo. Takže, co? Je tradiční copyright, to znamená, já se na to maximálně můžu dívat, nesmím to vůbec použít žádným způsobem. A proto vznikla tato norma právní Creative Commons. Ta od samého základu je určená k tomu, aby ten autor, který ji použije, ano, autor sám říká, že to moje dílo prostě má tuto licenci, když to publikuju, tak říká, že to smí někdo znova použít. Jo? Nevím, kde se s tím setkáváme. Třeba s těma dětma první, co dělám. Vy budete to dělat, já už asi ne. Že jim ukážete, jak se hledá třeba obrázky. Umíte to, hledat obrázky, které mají tuhle licenci, to můžou být volně dál použitý. Ono totiž, ještě abych to upřesnil, tam, kde ten obrázek použijete jenom k tomu, že ho umístíte do své práce a tu dáte učiteli a dál se s tím nic neděje, tak to absolutně v podstatě ničemu nevadí. Jo. Tam neporušujete v zásadě vůbec nic. Ten problém nastává v tom okamžiku, kdy ty děti chcete dovíc až k tomu, že ta jejich práce bude znova publikovaná. Že? Jo?
Možná ještě úplně nechápeme, proč to chceme, ale fakt to chceme. Jestli to nevysvětlím teď hned, tak to k tomu dospějeme. Jo? Prostě je to úplně jiná práce. Ta práce, která je někde online znova publikovaná a ta, kterou prostě učitel se na ní podívá večer doma a dá jí známku. Jo? Je to úplně jiná motivace něco takového dělat. Jo? A patří k tomu umět do takové práce dát takový zdroje, obrázků třeba, nebo i textu, to je jedno, který prostě smím tam dát. Jo, v tom okamžiku, kdy se to znova publikuje, tak to musí být prostě legální z pohledu autorských práv. Jo? A ta licence říká, ona má ještě celou řadu jako podkategorii, ale v základě říká, to, co má tuto licenci, se smí znova použít v nějaký jiný práci, vždycky pod podmínkou, že se uvede zdroj. Jo? To je ten základ. Jo? Čili tam vidíte už česky, jo? Pak jsou tady nějaké podvarianty, já jsem dokonce tady sejmul nějakou obrazovku, kde ani není všechno, ale tohle je tam vždycky, to uveďte autora, jo? Nebo aspoň odkaz prostě na to místo, odkud jste to převzali. Já bych vám to nejradši ukázal, vidím, že jste se s tím nesetkali. Tak jo, teda. Tak hejte, já jsem tadyhle hledám, co hledám? Hledám kočka. Psal jsem to rovnou do adresního řádku, ty prohlížeče dneska jsou samozřejmě tak nastavené, že tam máte nějaký implicitní prohlížeč. Když si nainstalujete Explorera, tak půjdete do toho jejich Bing, nebo jak se jmenuje, Microsofti. Jo? Když si dáte třeba Chrome od Google, tak hledáte automaticky na Google. Někde se to dá přenastavit. Jo? Jo? Takže já jsem vyhledal na Google kočku. Jo? Já samozřejmě budu chtít obrázek kočky. Tak tohle stále si předpokládám ještě pro vás je celkem samozřejmý. Je to tak, jo? No a teď bacha, teď nevím, jakou to má licenci, jo? Nevím nic, já jdu tadyhle do rozšířeného, kde to je? No jo, to je. On už tam akorát chybí, jo? Já bych to musel zmenšit, což bych taky mohl. Rozšířené vyhledávání. Jo? Je tam takový kolečko, jakoby ozubený, jo? Tam to najdete. A zde úplně dole, je to mé kýžené, co hledám. A sice nefiltrováno podle licence. Vidíte to? Jo? Lze volně užívat nebo sdílet. Jo? Tak to je takový ten první prostě, co by měl úplně každý ovládat. Jo? Čili tohle to už jsou kočičky, kejí. A zase, ale jo, dobře, není to 100%, jo? Ten Google buchví, jak to zjišťuje tu licenci. Jo? Ale aspoň jako je tady velká naděje, vždycky ještě u toho obrázku si musím najít tu stránku, kde je její původní umístění a podívat se tam radši sám. Jo. Nevěřil bych tomu. Ale už je to rozhodně lepší, než když to vůbec prostě nevnímám, ten rozdíl. Jo, tak. Takže nevím, co tady ještě k tomu. To by nám mohlo na této úrovni stačit. Já tady mám pár takových hodně typických ukázek, na kterých se dá vysvětlit, co to vlastně je, to sdílení. To sdílení, který vlastně dělá z takové aplikace něco úplně, úplně jiného, než to bylo, než by to bylo bez toho. Jo? Třeba tadyhle. To je velmi snadno pochopitelný a taky jedna z prvních aplikací svého druhu. Jo? Toto je portál, na kterém si zaregistrujete a teď tam můžete publikovat své předsevzetí. Já mám předsevzetí,
Dokonce na tom obrázku to bude možná někde vidět. Já jsem to sejmul a to už je hodně dávno. Jo? A i tenkrát jsem asi chtěl zhubnout nejspíš. Jo? Takže a teďko tam prostě takový předsevzetí mají i jiní lidé. Že jo? A okamžitě se s nima začnete propojovat a vy prostě si začnete spolu prostě vyměňovat ty názory, jako jak k tomu dospět. Jo? Nebo mám předsevzetí, chci jet někam na cestu, kam si. Že jo? Jo? To může být leccos. A teď se vzájemně začínáte podporovat v tom, aby jsme to předsevzetí prostě dokázali zrealizovat. Že? Tak to je taková první jako myšlenka, jak to sdílení může nám začít pomáhat. Že? Mám tady takovou věc, která je typická pro ten web 2 generace. My jsme tam někde minule mluvili, vzpomínáte si, o tom semantickém webu. Je to trošku složitý na vás. Ono je to i na mě trošku složitý. Jo? Ono to skutečně znamená, že už nebude muset tyhle ty věci, jako jsou ty uživatelsky definované klíčové slova, které označují obsah internetu, že nebude muset používat. Pro web druhé generace je to ovšem zcela typické. Popisuju články třeba na nějakém blogu. Popisuju články pomocí klíčových slov. A teď z těch klíčových slov vám může třeba na celém portále vznikat mrak o tom, který ty klíčové slova se objevují a který jsou tam častěji. Jo? To je to, co vidíte potom tady. Jo? Je jakási mapa toho, jak vypadají klíčové slova obsahu nějaké části internetu nebo portálu. A to, o čem je to tam nejvíc, o čem se tam nejvíc referuje, je tady prostě největší. Jo? A ty témata, nebo ty klíčové slova, které se tam opakují méně často, tak ty jsou potom menší. Takže na první pohled vidíte, jak si, o čem to je. Jo? Takováhle služba, tam někde ji potom mám dál, v těch ještě konkrétnějších příkladech, které se používají v projektech výukových, trošku podobná služba potom existuje, že do ní prostě, Wordle se jmenuje, do ní nahrajete celý dlouhý text, souvislý ovšem. A ono vám to v tom textu začne hledat takovýhle ty nejčastěji se opakující slova, takže vlastně taky potom na první pohled vidíte, o čem ten text je. Jako, jo? Tohle je jedna z klíčových věcí. Mám ji tady. Dneska už ji nahrazují jiné služby, ale je to první svého druhu, prosím vás. Jmenuje se to Delicious. A to je vlastně úložiště oblíbených položek. Jo? Jestliže my jsme někdy na přelomu tisíciletí, už jsme měli ty prohlížeče a teď jsme měli oblíbené položky, používám Microsoftí označení, že jo? Tak jsme na každém počítači, jako by jsme je museli dělat znova. A nebo jsme, když jsme byli hodně teda počítačově gramotní, tak jsme si ji nahráli třeba na disketu, ty oblíbené položky, a pak jsme je mohli na jiném počítači prostě přehrát zpátky. Rozumíte? No, ale přece jenom jsou odkazy, které jsem si nechtěl nosit v hlavě, že jo? Jo? Když třeba, já nevím, dám příklad, když jsem chtěl jako správce se přihlásit na portál, nebo na server tady na naší katedře, tak jsem potřeboval poměrně složitý jakoby řádek adresní a ten jsem nehodlal v žádném případě psát ručně. Jo? Když jsem šel na seznam CZ, no tak to je jednoduchý. Že jo? Jo? No, takže celá řada takových odkazů, který jsem potřeboval každou chvíli, jsem potřeboval na všech počítačích, na kterých prostě pracuju. Že jo? A nosil jsem to fakt tenkrát sebou na disketě. Jo? No, ale ta myšlenka zatímhle je ta, že teda si někde, a to už začínají být mraky, jo, to už začínají být mraky, že to nebudu mít na tom počítači, ale že si to odložím kamsi teda do internetu, a tady je služba, která je k tomu určená. Já si tam ty oblíbené položky si tam můžu prostě dát, a kdekoliv, jakmile jsem ale online, to je ten problém, jo, nesmí se přerušit spojení, no tak se tam můžu podívat na ty své oblíbené položky, jenomže to je jenom první krok. Jo? A teďko, když tu samou věc začne dělat tisíce, statisíce lidí, tak to začne dostávat úplně jiný význam.
Jo? Protože já v tom okamžiku můžu dělat takové věci, že oni ty jednotlivý záznamy teda, jo, používají klíčové slova. Jo? Nevidím, je tady jenom popis. Tadyhle. Jo, tadyhle to jsou klíčové slova, jo? Tadyhle na začátku. Jo? Každý ten záznam má svoje klíčové slova, které popisuje obsah. A pak je tam ještě velmi jednoduchá nějaká popisná věta. To není povinný, ale to se tam dělá zkrátka. A co teď? Já vkládám nový odkaz. Teď se představujte. A ten odkaz, úplně stejný, už přede mnou uložil do svých oblíbených položek někdo jiný. A to je ten okamžik, kdy to začne být prostě to sdílení a to propojení. Jo? A ta služba dostane úplně jiný smysl. Okamžitě mi to začne ukazovat jeho klíčové slova, abych si nemusel vymýšlet nový. Já můžu používat ty samý. Jo? Takhle vzniká ten pojem, který mu se říká folksonomy. Jo? Je vlastně jako je taxonomie, která prostě klasifikuje přesně nějakou oblast bádání, no tak tady se klasifikuje ten obsah prostě internetu tímto lidovým způsobem. A to je jenom začátek, že máme stejný klíčový slova. Já se tadyhle začnu dozvídat, že ten samý obsah, ten samý odkaz má uloženo 63, jestli to vidím dobře, jiných uživatelů. Jo? Na to kliknete a už je vidíte, jaké to jsou. A teď to může být fakt centrum pro vzdělávací technologie samozřejmě, rozumíte? To si nebude ukládat nikdo, kdo by měl jiný zájmy než já. Jo? Čili teď jsem se propojil s těma lidma, kteří mají stejný zájmy a už se dívám a už jdu na všechny jejich oblíbené položky. A už se dívám, co jiného já ještě neznám z toho, co oni mají ve svých oblíbených položkách. Jo? Tak to je jednoznačně, jako vlastně je to určitá funkce sociální sítě, ale už jednoznačně si vybírám jenom ty lidi, kteří prostě mají stejný zájmy. Jo? Já se k tomu vrátím u Twitteru za chvíli. Mám tady Wikipedii, kterou všichni dobře znáte, jenomže ta tady nesmí chybět, tak se jim sem dal. To je wiki. Možná bychom si mohli říct pár slov o tom slovu wiki. Jo? Slyšeli jste někdy, někde, jak to vzniklo? Kolem to je krásná taková jakoby příhodáž. Jo? To byl Kanaďan. Jméno teď po mně nechtějte. To jako bych asi opravdu nedal. Ale jel na konferenci na Havaj, jo, a měl zpoždění a scháněl nějaký jako co nejrychlejší odvoz z letiště. A tohle je místní autobus a to wiki, oni to používají zdvojeně, jo, znamená nějaký rychlej prostě spoj. Jo. Nevím, proč ho napadlo ho, že to použije, jo, wiki, tak bylo z toho jedno wiki. A je to prostě speciální jaksi nástroj na společnou tvorbu obsahu. Jo? A ty wiki samozřejmě dneska jsou všelijaký možný, tohle je jedna z aplikací. A já nevím, třeba na portálu RVP máte možnost si udělat vlastní wiki stránku. Jo? A tam můžete jiným uživatelům umožnit, aby se podíleli na editaci. Dneska třeba, jestli víte, v Moodlu už to je taky implementovaný, jo? Tam můžete si zřídit jako žákům úkol, kde budou společně vytvářet ten obsah. Jo? Tak potom, když je to wiki, tak to prostě takhle vždycky funguje, že tam víte a historie se tam někde ukládá, takže vy vidíte, kdo to naposled editoval, jo? A můžete se třeba vrátit k minulý verzi a tak. Takže wiki se rozhodně patří. Společná tvorba. Mám tady Flickr. Tady se všeobecně zná Rajče. A tohle je ovšem celosvětový a první a nejpoužívanější a dokonale implementovaný ty licence. Čili když půjdete na Flickr, já to tady už předvádět nebudu, a začnete hledat podle klíčového slova fotku, a zase si zadáte do rozšířeného vyhledávání, že chcete licenci Creative Commons, no tak máte fotky, jednoznačně tady není žádných pochyb, vždycky dostanete jenom ty, který tam ten, kdo je pořídil a vložil tam,
tak řek, že se to smí použít. Jo? Čili můžete ji směle vzít a někde použít. Tady povolně. Takže tohle patří k základnímu vzdělání. Já nevím, Frapo, jestli patří k základnímu vzdělání, neřekl bych to. Za to je to první aplikace svého druhu, která už dneska neexistuje. Jo? Takže nemyslím si, že byste to tě museli znát. Ale já na tom ukazuju první použití Google Maps. Tomu se říká mashup, takovýmu prostě využití služby, kterou vlastně dělá někdo jiný. A já ji použiju ve své aplikaci, tak to je ono. Jo? A dneska ty Google mapy ty jsou všude, že jo? Jsou úplně už všude. Takže to je jedna z prvních ukázek. A bylo to, když si zase vzpomenete tu kategorizaci těch nástrojů, co má učitel znát, tak tam na jednom místě bylo nástroje pro podporu práci skupin. A to je přesně ten typ, jo? Aplikace. Byl ten Frapper. Jo? Jako první taková na podporu skupin byly Yahoo Groups. Jo? A tohle to v sobě zahrnovalo tu mapu. Mně se to líbilo. Protože na první pohled vidíte, kde ty účastníci v té skupině prostě, kde jsou na světě rozprostředěný. Že jo? Pak to aplikovali i FeedTwinningu, velmi rozumně. Jo, tam taky dneska, když budete spolupracovat se školama 5, 10, jo, tak uvidíte přesně na mapě, kde ty školy máte, což pro ty děti je velmi důležitý. Že jo? My si snadněji za 10 dokážeme představit, ale vonil se tak ne. No, dal jsem sem Skype. Asi před rokem jsem ho úplně přestal používat už, takže no, nenajdete mě tam, to bych ho musel pustit. Jo, on takový trošku vlezlej, prostě typický Microsoft. Jo. Od té doby, co je ta přímá telefonie zabudovaná i do Google, tak prostě nemám potřebu. No. Ale jasně, první svého druhu, jako není první svého druhu, ale první nejrozšířenější svého druhu, skutečně, proč si držet pevnou linku, když můžu telefonovat přes internet, že? Takže to je jasný. YouTube je tady, to ani nebudu komentovat, jedinou větu k těm dětem našim zase slavným, jo? Již před časem se přišlo na to, že když dáte žákům, aby hledali ne kočku, ale nějaký pojem libovolnej, jo? Kočku možná jako obrázek budou hledat někde přes vyhledávač. A když budete chtít po nich, aby zjistili nějaký prostě výklad libovolného pojmu, nebo se něco, co potřebují do výuky, tak první místo, kam půjdou hledat, není vyhledávač obecný přes klíčový slova, ale je YouTube. Teď koukám, jestli vám to přijde, že to je normální, nebo jako, jestli víte proč. Přesně. Oni nechtějí číst. Oni nechtějí číst. Všechno je lepší, jen ne číst. Takže nejdřív potřebujeme zjistit, jestli bychom se to nedozvěděli nějak jinak. Jo? Takže když se to povede na nějakém videu, tak dobrý. Jo? Přesně tak. To máte úplnou pravdu. No jo. Musím si ho ještě zapnout myšku, což jsem neudělal. Máme tady blog a to je téma teda na dost dlouho a ještě se k němu budeme vracet. Ale patří samozřejmě jako jedna z nejtypičtějších aplikací do webu druhé generace právě proto, skrzevá definici. Jo? To je to nejjednodušší způsob, jak já sám můžu někde něco opublikovat. Tak, aby to všichni ostatní viděli. Jo? Čili to je dneska zcela, řekl bych, až běžnou součástí výukových aktivit je to, že se třeba řídí, může být společný třídní blok, jo? Kde se třeba ty práce těch dětí vystavujou a jasně, a teď ještě to získá trošku jiný
jinou úroveň, když se začnou objevovat nějaké reakce. Že? První, koho můžete samozřejmě přesvědčit, aby se na to dívali a nějak reagovali, jsou rodiče, příbuzní, jo, jasně. A když to jde ještě dál, tak je to samozřejmě o to lepší. Jenom jedna drobnost, upozorňuji, v takovémto případě je dobrý, když je to moderovaný, ta diskuze, jo. To znamená, když ten učitel prostě má možnost nejdřív to, co tam kdo píše, schválit, aby nedošlo k nějakému nedopatření. Existuje na to celá řada prostě přímo už jako nástrojů, kde můžete si takový prostředí prostě zřídit. Co já to tady mám? Já tady mám k tomu nějaký povídání. Proč teda takové věci dělat? Když tak se podíváme nejdřív tadyhle, to je video, který udělali v Anglii. A taky vzniklo poměrně zajímavým způsobem. Oni dělali reportáž ve třídě, která se velmi proslavila svým blogem. Obrovský prostě po celém světě. No, oni, když mluví anglicky, rozumíte, no, to je ještě jako hodně všechno jednodušší. Jo? Prostě můžou v Austrálii, jim reagují v Americe, jo? V Kanadě, já nevím, kde všude. Jo? Tak jsou na tom trošku líp, než kdyby my jsme psali česky někde. Jo? Ale jenom jak to vzniklo. Tam nahráli jakousi zvukový záznam toho, co ty děti o tom blogování říkají. A pak tady dnes Digitalk, je to nějaký projekt, tak oni to prostě sanimovali dodatečně, ten zvuk. Jo? Na tom originálním zvuku je ten... It's like helping our education a lot, because a comment from teacher isn't the same as a comment from the world, and the whole world can see your work and see what you think of it. Because when anyone from the world comments, it can be like from the other side of the world, or even another continent. On our blog, we have a globe. It's really good because it shows us who come on our blog. We really like it when someone comments on our blog, especially when it's a different person, such as someone from Australia, Canada, and many more people from around the world. Well, if you think about it, blogging is amazing, because if you take some people from our class, including us two, it's like we've moved up from level 4 going up to level 5, and it's really helpful because it just, you can do anything and it's not just about working. I think blogging is good because, you know, we've got on the TV and radio, yeah, and like you've gone to London. We went to London, yeah. I've been to London before. And I've seen so many job opportunities. I've seen so much, there is so much more out there than I thought there'd be. Why have you done something that's really good? It helps you a lot to do better in life. It helps you when you're older. Exactly. It encourages you. And it kind of builds confidence. Yeah, exactly. No, tak si to představte, že se vám povede prostě celou tu třídu do toho tak zapojit, že to začnou dělat s chutí, že jo. Jo, pak to má obrovský dopad i na jejich schopnost se vyjadřovat, na jejich schopnost psát, jo. Je to jasný. Když budou psát jenom nějaký prostě předem definovaný práce, který píšou jenom pro učitele, no tak to je o něčem úplně jiném. No. Takže, co tam máme dál? Od blogu k podcastu je jenom malej kruček. Jo? Zatímco blog je textová záležitost, dneska samozřejmě typicky, když se podíváte na ty blogy, tak tam jsou vloženy nějaký multimédia, že jo? Obrázky, videa. Já už článek bez toho, že bych tam vložil nějaký video, ani nedělám, protože to úplně jako úžasně to zvedne, že jo? Celý ten obsah. Pokud to nechci, aby to bylo teda jako opravdu odborný, což myslím, že
není zrovna to pravé. Takže multimédia v podobě podcastu, to je ještě jinak. To je multimédium jako od přírody, od počátku. Jo? Zatímco blok je na počátku textovej, tak podcast, vzpomínáte si na ten přístroj iPod od Apple? Dělá se to do dneška. Jo? Podcast, to byl na počátku MP3 přehrávač, ovšem připojený k počítači. Jo? Takže ta původní myšlenka byla tato. Mám-li v blogu písmenka, proč bych nemohl mít něco jako blog, kde místo písmenek bude zvuková nahrávka. Jo? Takže vlastně zřídíte si místo blogu podcast a na ten podcast nahráváte ne písmenka, ale zvukové nahrávky. Na počátku to tak bylo. Jo? A teď mají ty děti měli už na počátku století tohodle, měli hodně ty přehrávače. Že jo? A je-li to funkční, tak to může být až tak, že já se prostě zrovna tak jako se připojím k tomu blogu přes náš oblíbený RSS script, který jsem to vysvětloval minule a furt se divím, proč Edmodo nevysílá ze pomocníka ty RSS scripty. Už jsem se ptal teda i u helpdesku, jo, a ty mi řekli, že během několika dnů to vyřešejí, tak jsem na to zvědavý. Já mám trošku podezření, že dělají přesně to, co dělá Google, a sice se snaží odstřihnout ty RSS, prostě, ale to je trošku moc složitý na vysvětlení. Zkoušej, co to udělá, když budeme bez těch RSS skriptů, to je bez spojení s těma trošku tradičnějšíma zdrojema informací. No, nic s tím nenaděláme. Jenom konstatuju, že přesně takhle si předplácím ty blogy, jo? Třeba různých osobností a pak si je čtu na jednom místě. Tak s podcastem se dělá to samý. Tam se typicky vlastně přihlásíte k odběru toho podcastu pomocí toho skriptu, který je vlastně stejný jako RSS script. A co se pak děje? Já si připojím ten přehrávač k počítači, a on mi to automaticky, ty moje předplacené podcasty, mi to přehraje ty nahrávky do toho přehrávače. Samo. Jo? Takže dám příklad. Bude hodně výukový, jo? Ale je to trošku taková jako utopie zase. Jo? Učitel chce příští den ve škole dělat s dětma nějaký téma. Jo? Zná někoho, kdo prostě dokonale rozumí tomu tématu. Dělá to v praxi. Jo? Večer ho zavolá a provede s ním rozhovor, takže on vlastně bude jakoby doplňkem té výuky. Jo? Ten rozhovor zaznamená. Ten rozhovor pustí na ten třídní podcast. Jo? A ráno to tam samozřejmě už je. Jo? Žáci ráno vstanou a během snídaně připojí ten přehrávač k tomu počítači. Jo? A pak jedou do školy. Autobusem typicky, já zase představím tu americkou situaci. Jo? Mají školní autobus a jedou do školy. No a co? V tom okamžiku oni tam všichni mají ty sluchátka a poslouchají nějaký kraviny, že jo? Proč by nemohli si poslechnout zrovna ten rozhovor, který já jsem už připravil? Jo? Mají ho tam. Přijedou do školy a už to všichni slyšeli. Tak, dobře. Představujeme si to. Jo? Podcast dneska nemusí být jenom zvukový, může být i video. Jo? V těch přístrojích, jako je tenhle, to je od Apple, co mají tady ten operační systém, ten to má v sobě zabudovaný. Jo? Takže tam potom vyrobit nějaký videocast, bych řekl, je poměrně jednoduchý. No. A tady je to ještě jednodušší a už se tomu snad ani podcast neříká. Jo? Na těch tabletech. Je to už naprostá samozřejmost dneska. Dal jsem sem Facebook. Netřeba vám vysvětlovat, ale je jasný, že tady všechny ty hlavní sociální sítě patří a to už jsme fakt jako vysloveně v mrcích. Jo? Teď už jsme se oprostili od nějaký jednoúčelový aplikace, kde můžou ty uživatelé nějak spolu komunikovat a něco spolu řešit. Tadyhle někdy se říká o Facebooku, že to je vlastně internet v internetu. Jo? Mě na něm obrovsky vadí především to, že ať tam chci cokoliv, na cokoliv se podívat, vždycky se musím přihlásit.
Jo? Čili je to oddělený. Jo? Jsem zrovna psal v nějaké diskuzi nedávno na spomocníkovi, že dokud bude Google umožňovat na Google disku prostě dokument, který tam vytvořím, nastavit jeho viditelnost tak, aby se na něj mohl podívat kdokoliv, tak prostě bude u mě dobrý a budu ho používat. Jo? To je ten zásadní rozdíl. Jo? Čili mám tady další vizualizaci. Vzpomínáte jednu vizualizaci. Jsem tam používám vizualizaci. Jednu jsme měli už tam u toho Horizon Reportu. Tady to je další. Jo? Co se z toho dozvíte? Že jo? Vlastně je to zviditelnění přátelství v rámci Facebooku. A teď vidíte, kde je jich nejvíc. To znamená, kde je nejvíc těch uživatelů, kde vlastně internet. Je to totožný, jako kde se internet vlastně používá, že jo, na světě a kde ještě vlastně ne. A teď je tady ten Twitter. Já už jsem řekl, že se k němu jako vztáhnu, že se k němu vztahuju. Tam, jak jsme si popisovali ten Delicious, a říkal jsem, že já tam mám možnost si najít ty lidi, kteří mají stejné odkazy jako já, a to znamená, že to budou asi odborníci. Jo? Tak Twitter vidím jako jeden z nástrojů, který používám dost podobně. Jo? Když byste si tak představili, kdo samozřejmě na Twitteru je to tak, že tam prostě si nastavíte, koho sledujete takzvaně, a toho příspěvky pak čtete. Jo? Ty příspěvky ovšem mají dílku, já nevím, kolik to je, 100, jenom 140 znaků, no, vidíte. No. Jo, tak co do 140 znaků vpravíte. Ale zase je můžu posílat často, že jo? Je to už dělané na mobilní technologie především. No, tak ty celebrity, jako ty známí herci a tyhle, že jo, ty mají nejvíc těch sledovatelů, ty mě absolutně nezajímají. Mě zajímají ti odborníci, kteří prostě mi mají co dát. Jo, a teď si to představte. Tam jsem se dozvěděl, jaký oni mají oblíbené položky. Teď se dozvím od nich, protože oni většinou jsou vedení k tomu, že když chtějí zůstat těmi odborníky, tak to musí prostě nějak jako dávat veřejně najevo. Jo? Takže oni potom tweetujou dneska. Je to velmi oblíbený, skutečně to dělají všichni. Já. Abyste si nemysleli, že jako jsme úplně takhle pozadu, jo? Tak jako úplně pozadu zase nejsme. Trošku se také pokoušíme, i když samozřejmě říkám rovnou, tak co je. No, že jsem tak úplně jako tomu ještě nedospěl k nějakému velkému využití, ale jo, používáme to taky. Tak pojď. Jsem to zmenšil. Jo? Sledujete? Tady má pomocník, má tady okýnko, v kterém se objevují jeho tweety. Jo, a když jsem třeba do Edmoda vložil pomocníku tweet, no tak to je to, co se objevuje tady taky, že jo. Takže jsem tam takový jako upozornění na něco zvlášť nosného a zajímavého prostě posílám jménem pomocníka. Já mám samozřejmě Twitter jako svůj vlastní osobní taky, ale ten používám opravdu velmi, velmi málo. Nicméně konstatuju, všichni nejlepší světoví odborníci tweetují jak diví. A je možný si najít takový lidi, kteří stojí za to i prostřednictvím toho Twitteru sledovat. Neposílají tam samozřejmě, co měli k večeři, nebo že jim ujel autobus. Jo? Posílají, čtu tuhle tu knížku, je zajímavá proto a proto. Měl jsem přednášku na téma odkaz na prezentaci je zde, rozumíte, jo? Čili dozvíte se okamžitě, co kde je zajímavého a můžete okamžitě si to prohlídnout. No, takže má to velkou budoucnost, je to pořád ta druhá nejrozšířenější sociální síť, která existuje po Facebooku, že jo.
Google je asi třetí. Pak se hodně používá ten, já jsem tam asi nedal, ten LinkedIn. Google tady mám teda, ale ještě ten LinkedIn, to je hodně profesně zaměřený, to mi pořád chodí od někoho, že se tam se mnou chce propojit. Já to většinou ignoruju. Takový jsem. Tím vás nechci navádět k témuž. Jo? Je to jedna z cest, jak se prostě dostat mezi to povědomí a vytvářet si nějakou komunitu kolem sebe lidí, s kterými chcete spolupracovat. Že? Samozřejmě, samozřejmě. No. To je dobrá motivace k tomu se tam nějak profilovat, že jo. Tak, Google Plus tady používáme přímo v reálném čase. A teď tady mám takových několik jako už vysloveně multiplatformních cloudových aplikací, ještě narazíme i na jiný, ale vybral jsem takový ty nej, na kterých si můžeme ukázat, jak to v současné době tedy vypadá. My dneska se dostáváme do té situace, že nám žáci budou nosit ty přístroje do výuky. Že? My máme tu možnost samozřejmě jim říct, ať to schovají, že to vůbec nepoužijeme žádným způsobem a oni to budou používat jenom mimo školu, což samozřejmě, já říkám rovnou, není cesta úplně ideální. A pak máme tu možnost jim říct, tak to vytáhni a budeme něco s tím dělat, co má souvislost s tím, co děláme ve škole. Že? A teď jsme ovšem trošku na tom, jako dost, ne trošku, dost hodně špatně na tom jsme proto, protože každý má jiný to zařízení. Jo? Tady jsou takový projekty, kde vybavíte celou třídu a pak mají všichni to samý, to se to potom učí. Ale to bude pořád výjimečný. Mnohem běžnější je to, že teda když do toho jdete, takže použijete to, co kdo má. Maximálně, když to prostě zase chcete, musíte brát ohled na ty, co prostě na to opravdu nemají. No tak by v té škole bylo prostě pár nějakých přístrojů, který dáte těm, který prostě nemají. Jo? To si umím představit, že by toto řešení mohlo být. Pořád máte ve třídě, když chcete něco dělat, má každý jiný zařízení. Dneska typicky, budou-li to mobilní zařízení, tak něco je na Androidu a něco je prostě Apple, jo? Ten iOS. Tyhle ty aplikace, které vám tady ukazuju, jsou multiplatformní. To znamená, že chodí na všech. Jako Edmodo, jo? Já nevím, jak byste na tom, kdo má to Edmodo na nějakým mobilním, jo? A vy máte co? Vy máte Androida. Máte jabko. A někdo má Androida tady taky? Jo, chodí to tam taky samozřejmě. Jo, čili to je přesně ono. Jo? Můžete dělat to samý se všema potom. Jo? A to je důležitý. Jo? Takže tady je nějaký Digo, to jsou takové ty místa, kam můžete už prostě si vkládat informace a můžou to dělat všichni najednou, včetně odkazů na nějaký zdroje, jo? Včetně oblíbených položek taky, to už řeší třeba i tohle z toho Delicious, co se vám ukazoval. Jo? Mám tady Evernote, to mám opravdu nainstalovaný na všech počítačích, i když zase jako daleko radši si chodím s fleškou pořád, protože jsem prostě už moc starý, rozumíte, jo? Jo? Ale budete-li mít Evernote, tak na všech počítačích, které jsou online, můžete si dělat poznámky a na všech to uvidíte, jo? Jako dřív ten Evernote přišel, že je super, v ten moment, kdy člověk jako objevil jenom jako jednoduché nástroje poznámky, tak ono, jak se to synchronizuje na počet zařízení. Ne, ale vy, pozor, jako, a teď mluvíte o něčem, co chodí jenom na Apple, že jo? No, ale říkám, že to je jedna možnost, no. Ale že to nemusí být jenom ten Evernote. Jasně, to já jenom ukazuju takový ty nejznámější, jo, nejznámější a hlavně říkám to, pro mě důležitý kritérium je, aby to chodilo na všech platformách, jo, to je pro nás jako učitele prostě podstatný v dnešní době, jo. Co tady mám? Prezi jsem sem dal, jako takovou ukázku moderní aplikace, už to je teda pár let, ale pořád jako je to o něčem jiným. My známe co? My známe, když dáme prezentaci, tak to já nesnáším absolutně, když někdo prostě pod synonymem
prezentace je pro něj PowerPoint, jo? Absolutně není pravda dneska. Nechtěl bych, aby to tak bylo. Jo? Ovšem pořád to, co tady vidíte a používám já, jo, je jakýsi keynote na Apple a je to téměř to samý, i když to trošku je to, jako ty Apple jsou všechny trošku hezčí, jo, a trošku lepší vlastnosti, jo, a umí to líp s těma multimediem a to je všechno pravda, ale pořád je to od prvního snímku do v našem případě 220. už asi, jo. No, ale to je na celý semestr. Jo, a jede to lineárně, jo. A když se podíváte na prezi, někde tam potom dál mám jakousi ukázku jedné kurátorky, mé oblíbené, která tam má prezentaci, tak se k tomu třeba dostaneme. Ale je to nelineární, jo, a teď to prostě můžete posouvat sem tam, ale je to v podstatě taková myšlenková mapa, který prostě vy si tam můžete nadefinovat cestu, ale zrovna tak můžete v tom volně se pohybovat. Úplně je to něco jiného, než na co jsme zvyklí. Dal jsem sem, napadlo mě, hodně často to vidím, že to používají školy VoiceThread, což je nástroj, který umožňuje vytvořit prezentaci a do ní přímo vkládat zvukové poznámky. Jo? Takže třeba můžou ti, kteří se na to dívají, hned k tomu nahrát komentář zvukový. Což pro výuku může mít docela půvab. No a teď jsem se díval, může být tak 14 dní, to může být, jsem se díval na prezentaci, na webinář, na portálu projektu iTech. Jo, ten momentálně se u nás řeší evropský projekt, který jakoby ukazuje budoucnost ve třídě a dělají různé aktivity, ty třídy, které se do toho zapojí, ke kterým jim oni dodávají scénáře, což mě přijde docela dobrý nápad. Jo, že jako se tím šíří to povědomí o tom, jak jako inovativně vhodně používat technologie. Jo, tak jsem si z jejich prezentace jsem si tadyhle vytáhl jenom jeden snímek, kde je přehled prostě těch Web 2.0 nástrojů, které oni tam doporučují v rámci toho projektu, abyste viděli, že jich je opravdu poměrně hodně. No něco z toho tady jsme už měli, že jo. Co z toho ještě stojí za zmínku, jo, nevím. Tak my se k něčemu ještě určitě dostaneme v nějakých ukázkách. Já tam mám potom různý projekty, takže někde ještě na něco narazíme. A co tady mám? Já tady mám zdroje informací, ty nejhlavnější, že jo. A myslím si, že dneska už je to tak, že je znáte, jo. Řeknu-li rvpcz, tak to je jasný, jenom se zkusím zeptat. Kdo z vás tam ještě není zaregistrován? Dělá chybu. Tak nepřehledný, uživatelský, nevstřícný, nevlídný. Jako vím, že to je jako poměrně jako... No dobře, tak počkejte, tak nám doporučte jiné místo, kde potkáte učitele. Doporučte. Znáte? Neznáte, že jo? Říkám, obsah je super. No. Ono to ty funkce všechny má. Že se vám to nelíbí esteticky, no budíš, no. Ale jste jako i uživatelsky, že to je, když tam člověk uživatelsky. Hledá. No jasně. Najít, vyhledat, jak je to organizovaný. To je tak jako super, že to lidi tam chodí, tam velmi jedinečný obsah. Ale to vyhledávání přes celý obsah to má. Ale jako, když do toho jenom vlezete a chcete najít konkrétní informace, tak je to prostě nepřehledný chaos. Pardon, to je dojem. To je možná ten důvod, proč se tomu jako člověk brání, ale jako máte pravdu v tom, že co se týče obsahu, tak je to unikátně v českém prostředí asi jako hodně tam sledovat. To naši studenti, teda absolventi mého předmětu, mají téměř povinné. Už jenom proto, že bych byl rád, kdybyste se třeba zapojovali do diskuzí, že jo. Co rád? Je to jedna z cest, jak u mě dostat zápočet, jo? No, tak můžete si hledat jiné cesty, ale očekávám od vás, že na konci mi ukážete, kde jste propojený s nějakýma učitelama, který vám, nebo to můžou být i odborníci na vzdělávání, že jo?
Ale ty praktici jsou vždycky lepší, co si budeme namlouvat. Jo? Ty nechci říct, jako, že já nejsem ten úplný praktik. No. Jsem tam, mi to vyčítají. Já jsem taky učil asi 10 let na základce všem jenom v kroužku, že jo? Nebo v nějakém volitelném předmětu informatiku. No, takže to se nepovažuji za úplného praktika. Ale navíc nemám to příslušné vzdělání, jak už jsem tady řekl na začátku. Tak, ale tím jenom konstatuju, že po vás chci, abyste se na někoho napojili a našli si nějaký místa, odkaď budete online přijímat prostě informace toho typu příklady dobré praxe, typicky, jo? Které vám můžou pomoci v tom, abyste se v roli učitele zdokonalovali. Jasně, je to pak musíte ověřovat si všechno ve své vlastní výuce, ale bez tohohle z toho to nepůjde. Vzpomínáte ještě na toho mého oblíbence Hippela? Už jste se ani... Buď to jste o něm jakoby vůbec neslyšeli, jo? A nebo už o něm zase nevíte vůbec nic. Jo? To byl ten s těma čelnýma uživatelema, jak nám říká, že jakákoliv inovace má-li se dělat co nejefektivněji, nejrychleji, se dělá tak, že přímo jako ten, kdo chce jí dělat, se spojí s těma lidma, který takové věci vymýšlejí. A vzhledem k možnosti našeho spojení všeobecného, je toto možné dneska. Že? Dřív jsme neměli šanci se s takovými lidmi spojovat, kteří jsou úplně v čele toho našeho oboru. Jo. Takže RVP, tam je taky zpomocník, že jo. Víte už asi přibližně, o co se jedná. Je to teda na technologie zaměřený, já bych řekl blog, klidně, vlastně je to blog, kde publikují i studenti. Někteří to mají povinný, to u vás neplatí. Teda, že by někdo byl zapsaný ještě do toho druhého předmětu, který se jmenuje počítače ve vzdělávání, nikdo takový se tady nezjevuje, jo? A tam potom to je už jiná. Já to nevím, protože tam je asi 8 studentů, tady je, kolik je vás? 19 nebo kolik zapsaných, jo? Tam je jich zapsaných 8, ale ty všichni až na 2 jsou na praxi. Takže já jsem viděl ty 2, co přišli první týden a ty ostatní uvidím příští týden. Jo? Tak, takhle jsme na tom. Obsahově je v podstatě totožný. Rozdělený je v tom, že tam chci po každém, aby přišel každý týden a řekl mi, co kde čet minulý týden. A aby to se mnou rozebral a aby případně jsme si řekli, co bude dál dělat. A končí to tím, že zpracuje to téma až do té podoby toho článku. Jo? Tak, takže mám tady českou školu, jenom ještě připomínám, taky si myslím, že už snad znáte. Já dneska už jiné ani zdroje informací našich domácích nesleduju. Jo? Nemusím se dívat na EduIn, nemusím se dívat na ministerstvo, jo? Nemusím se dívat na všechny takový ty denní, jako denní tisk online, protože to pan Wagner všechno sleduje za nás a když se tam objeví něco zajímavého o školství, tak to odkáže. Jo? Takže to je jako jeho poměrně záslužná práce. Spoléhám na něj a zatím jsem se nesklamal. Vždycky to důležité, co jsem potřeboval vědět, jsem se dozvěděl jenom tím, že se dívám na českou školu. Jo? Nemluvím o tom, že on přebírá taky všechny články na zpomocníkovi, že jo? Kromě jiného, což je docela hezká spolupráce. A teď. Tohle je také velmi důležité. Jo? EUN European SchoolNet je, když si představíte evropskou strukturu podpory vzdělávání a vezmeme to od Evropské komise, tak tam je něco, co vy znáte díky Erasmovi. Víte, kam zařadit Erasmus?
jak se tomu tam říká, na té nejvyšší úrovni evropské. Tam je LLPO, Lifelong Learning Program. Jo? A to je přímo, přímo, jak oni tam mají ten direktor, a oni tam mají všechno francouzsky, nějaký děsně štovel, direktor a general, jo? Generální ředitelství pro vzdělávání a kulturu, já to radši řeknu česky, jo? A tam je, tam sedí prostě x úředníků a ty spravujou rozpočet na vzdělávání a tam jsou obrovský miliony eur na jednotlivý tyhle ty projekty, stovky milionů až miliardy. A teď, když se podíváme na to LLP, tak ono to má určitou strukturu. A to, tam patří teda jako jedna odnož ten Erasmus. To byste podle mě měli takhle nějakou představu o tom mít. Jo? A pak je tam jiná odnož, a tu minimálně ještě pro vás vidím jako povinnou znát, a to se jmenuje Socrates, prosím vás. Jo? Vidím, že jste to už slyšeli. To je zaměření na základní a střední školství. A tam je celá řada takových těch programů, které vás třeba musí zajímat, typicky, co zajímá naše studenty. Tam jsou ty asistentské pobyty, ty jsou pro vás aktuální, čtvrtý, pátý ročník. Jo? Ještě myslím, rok po škole pořád můžete vyjet na nějaký takovýhle pobyt. To nemluvím o normálním Erasmovi, že jo? Erasmus je jasný pro vás. Jo? Takže prostě si někam jdete do nějaké školy někde a tam prostě děláte asistenta, jako my tady míláme asistenta, ale to je jako praxe naprosto úžasný, že tam můžete jít podle mě na půl roku, možná i na rok, si ho přesně nepamatuju. Jo, a pak jsou tam ty projekty, ty spolupráce škol, Comenius se to jmenuje, jo. A tohle to jsou věci, které jsou placené, že jo, tam ty školy dostávají i nějaké peníze, aby tu spolupráci rozjeli, cestujou, žáci cestujou, pak jsou tam ty jazykové projekty, tohle všechno. Čili to je velice zajímavé. A pozor, to ovšem jsem se zakecal a to není ten EUN, jo. EUN jako European Schoolnet je kancelář v Bruselu, kterou zřídili ministerstva školství členských zemí a teď tam sedí 30 lidí v takový ty velkoplošní kanceláři, představujete si to, jo, a dělají na nějakých úkolech, typicky koordinují některé projekty, které mají přímo od Evropské komise. Jo? Kde se to bez nich neobejde, že to je všude tam, kde prostě technologie jsou třeba, protože oni se zabývají technologiemi především. Jo? A teď je tady ten projekt, o kterém chci mluvit, a tadyhle někde na nás už kouká, jo? E-twinning, který patří vlastně dneska do Comenia, ale je to spolupráce škol, která je virtuální a dělá se online pomocí online nástrojů. Oni tam mají portál, mají tam takzvaný Twin Space, čili to je vlastně virtuální prostředí, kde ty školy co si vytvářejí společně a má to výukový prostě dopad a je to bez peněz tentokrát, jo? Je to bez peněz, ale zase je to poměrně snadný. A můžete si tam najít pro spolupráci kolegy nějaký, jo? Můžete tam rozjet si na projekt. Já bych řekl, že dneska v podstatě Comenius už nedostanete, když předtím neuděláte nějaký přijatelný e-twinningový projekt. Jo? Takže to je cesta, kde začít. Jo? A bez té schopnosti prostě ovládat technologie to rozhodně nejde. Oni těch projektů mají daleko víc, že jo, to tam najdete. A tohle to mně přijde jako to nejdůležitější. Jo, tohle je trošku starší menu, no nic. Já myslím pro tenhle okamžik, že to stačí. Je to důležitý místo. Jo, a teď ještě naše země má na to kancelář, na všechny ty projekty, které jsou evropský, jo, a tam přes ně to jde sem a to vy možná znáte. Patří to Domu zahraničních služeb a je to Národní agentura pro evropské projekty. Že? No, když jsem sem přidal i Edwin nově, v minulé prezentaci jsem to neměl, ono to je poměrně aktuální. Je to vlastně nezávislá agentura, která se pokouší vyvolávat takové aktivity, které budou reformovat naše školství. Že? Kdybyste o tom mohla povídat, že jo? Teď se rychle, to je, myslím, tady váš předmět.
A je to v podstatě OPSka a cílem hry je jako propojovat lidi a organizace, kteří tady v procesu vzdělávání dělají a vlastně jakoby užitku ten potenciál toho síťování a vlastně posunout to vzdělávání v Česku někam dál. To je důvodní. A třeba teďka zajímavý je taková velká kampaň, tam na to pročítka vodové kutíte. Česko mluví o vzdělávání, má to svůj web, spoustu nových článků, diskuzí, akcí v reálu, takže mrknete, podíváte. Právě možno se propojit se spoustou organizací a lidí. Nutno říci, že to je takový ten moderní přístup, který myslí na budoucnost. No? To je asi největší původ této záležitosti. No. Takže když my se teď ještě podíváme takhle trošku dál a podíváme se ta představa Web 1.0, už jsme to tady nakousli, to bylo nepatrné množství, řekl bych 2% z populace byli schopni vyrábět obsah. Jo? Na webu. Jo? A tady mám hodně starý, už nějaký statistický výstup americký, který už říkal 2005, jo? Že v mladé populaci je 57% těch, kteří vytvářejí něco nového na internetu. Jo? Tak to se samozřejmě posunulo někam dál. My jsme si vědomi toho, že to něco nové je z velké části založeno na něčem, co už někde převzali a něco k tomu třeba přidali jenom. Jo? Čili je to takový ten remix, to je hezký slovo, co na to používá. Jo? Remix. Tak to je to, co se děje. No a jdeme dál. Taky už jenom ta představa už je nám vlastní, že už začínáme chápat, že se velmi rychle blížíme k tomu, že budeme všichni vybavení zařízením nejenom na telefonování, ale už s nějakýma vlastnostma těma toho chytrýho prostě zařízení, které je připojení do internetu a je v tom vlastně počítač. Jo, takže tam pouštím aplikace, můžu dělat daleko víc různých věcí, než jenom telefonovat a SMS-kovat. Jo? Takže já tady mám jenom zmínku, jak ta myšlenka toho jedna ku jedný vlastně odkud se vzala. Vzpomínám tady na tomhle slajdu, vzpomínám na projekt OLPC, což je naprosto úžasná věc, One Laptop Per Child. Americká zase záležitost, kde jakýsi pán, on se jmenuje Negroponte, je poměrně známý, a byl, než přišel na tenhle nápad, byl šéfem Media Lab Massachusetts Institute of Technology. Zase, jo, buď to Stanford, anebo MIT, ale MIT bych dával ještě o chlup vejš, jako nejlepší technika na světě. Jo? A tam prostě jakási laboratoř, která zkoumá především výukové aplikace a kde působil svého času Seymour Papert, což je autor jazyka Logo a takový největší guru nás vzdělávacích technologů. Čili řeknu Papert, tak jako aspoň, že jste to někde slyšeli už v vašem případě. A ten Negroponte přišel s tím nápadem, že se vyvine úplně nový počítač pro děti, ale ne, že by šel na trh. Jo? On přišel s tím nápadem, že na to sežene sponzory a že ty počítače se budou dávat do rozvojových zemí v milionových sériích. Jo? A skutečně to dlouhý čas vypadalo, že to dokážou. Oni to částečně dokázali, ale ne tak, jak si ho na počátku představovali. Jo? Skutečně, na počátku vůbec nechtěli jednat s někým, kdo by objednal méně než milion. Jo? A byly země, kteří s nima jednali. No. Já to zkrátím. Dopadlo to tak, že vyvinuli ten počítač, oni mu taky říkali na počátku $100 počítač, v dobách, kdy takovéto počítače stály přes 1000. Jo? A skutečně se jim podařilo se dostat po $200 za kus a začali dělat ty série, dejme tomu 100 tisícový zcela jistě, začali to dodávat skutečně do rozvojových zemí, nejvíce jich v Jižní Americe.
Dneska dokonce se našla jedna vláda, která opravdu tím vybavila úplně všechny žáky. Všechny. Paraguay. Jo? A jinde v určité množství, v Africe jsou, jo? Tam, kde to zaplatili nějaký sponzoři, tak tam se to objevuje. A no, o tom by se dalo dlouho mluvit, protože trošku to připomíná ještě něco jiného, a sice mitru, ke kterému se dostaneme jednou. Oni vůbec se rozhodli nakonec, že to nepůjde jinak, než že nebudou moc spolehat na učitele. Jo? Oni začali spolehat na to, že ty děti, které to dostanou, budou schopní se s tím nějak zkamarádit a začít na tom něco dělat sami. Protože v těch místech, kam to přišlo, ty učitelé o tom neměli páru. Že? Jo? Takže i tak to je možný uvažovat. No. Máte k tomu nějaký článek? No, převládají ty kritický samozřejmě, jo? Protože ono bez těch učitelů se ukazuje, že to úplně to pravé není. Jo? No. Ovšem ono to mělo jeden velmi důležitý efekt, jo? jak to začali vyrábět, jak to začali plánovat a teď potom všude začali mluvit, tak se všichni konkurenční firmy strašně lekly. Jo? Si představili milionový série takovýhle levných prostě. Ten počítač tohoto typu se jmenuje Netbook. Jo? Netbook, jak on už v sobě nemá CDčko, ale je postavený především na tom připojení do internetu. Jo? A všichni výrobci začali prostě vyrábět něco podobného. Díky nim máme, prostě byla celá nová kategorie před tabletama, prostě kategorie těchto počítačů, tam něco možná vidím, jo, to je ono, prostě bez CDčka, ale nesrovnatelně levnější najednou. Jo? Takže to je jejich velká zásluha. No a skutečně ta myšlenka toho, že nakonec prostě skončíme s tím, že každý bude mít takovýhle do internetu připojený přístroj, to se celkem jednoznačně rozšířila a tyhle ty plošné dodávky, těch je pořád velmi málo, na to prostě nemáme. Že? U nás to taky samozřejmě nepřichází v úvahu. Takže ale jako, je to zajímavé. Myslím, že v podstatě už jsou v dost velkým útlumu, že už tenhle ten projekt tak nějak nenápadně končí touhle dobou. No, kolik já mám času? Chvilku. Hlejte, teď se podívejme na tohle. Ty děti tráví s technologiema spousty času. Já jsem tady do toho rozhovoru předtím už říkal, jak oni to vlastně vnímají dneska jako svoji součást, jako něco. Vždycky spomenu na tu Sherry Turkle, která tomu říká phantom limb, což je medicínský pojem, jak někdo cítí, že má končetinu, ale už ji nemá, protože mu ji uřízli, jo, a pořád ji cítíte, tak to je prostě ta falešná končetina. Jo, a ty mobily prostě v té kapse někdy vnímáme takto. A není divu, jo, ale 10.45 je jaksi statistický čas, který trávěli v roce 2009 tyhle mladí 8 až 18 let ve Spojených státech denně s užíváním technologií. Jo? Je do toho nejvyššího sloupečku započítaný teda multitasky, takže když zároveň dělali víc věcí, tak se vám prostě objevilo dvakrát. Jo? Ale je to takové to přibližně číslo. Jo? Ty naše výzkumy, když jsou, tak ukazují trošku menší hodnoty, ale to není úplně podstatný. Že? Jsou to v každém případě dlouhé hodiny, každý den. Vybavenost. Jo? To jsou asi americké čísla, ale pro tu představu stačí a hlavně taky nejsou úplně nejnovější. Jo? Tady vidíte tablety někde na úrovni 25% nejvejš a to je konec roku 2010 tohle. Jo. To jsme dneska někde úplně jinde. Ta vybavenost dneska je taková, to jsou chytrý telefony, jo, a tady ještě obyčejný telefony.
ty věci mě tak jako zase dvakrát moc nezajímají. I když ty čtečky někdy taky jsou docela šikovní, oni někdy ty čtečky dokonce umějí i s internetem, že jo. Tak. A toto. Mluvíme o síťové generaci. A je pro nás nesmírně důležité, jak si vnímat tu skutečnost, že děti síťové generace se liší od dětí generací předchozích. Jo? Tam, kde ty děti prostě tráví ty hodiny s těma technologiemi denně, tam, kde začalo to přibližně ještě před mobilní érou to začalo, a sice tam, kde ty rodiče poskytli dětem třeba do ložnice počítač připojený do internetu, desktop klidně, jo? Tak tam už začínáme hovořit o tom, že ty děti si vypěstují určité vlastnosti, které odpovídají síťové generaci a ty se dneska jenom prohlubují díky mobilním technologiím. Jak vidíte, zase o toho Rosena, o kterém jsem tady už mluvil, to jsou jeho pojetí prostě generací a on tady to, čemu já říkám síťová generace, už rozděluje na tři různý. Jo? Čili tam už se ty vlastnosti ještě dají dohledat trošku jiný, třeba mezi těma, co měli jenom ten desktop v ložnici a mezi těma, co to mají v kapse dneska. Jo? Ale tohle je americká klasifikace a já většinou prostě používám jenom tu síťovou generaci, zatím já s tím vystačím. Jo? Pro nás je podstatný hlavně to, že jsou jiný. Protože pro nás to znamená, že se k ním musíme přistupovat jinak. Prostě nemůžeme. Nemůžeme po nich chtít to, co jsme po nich chtěli dřív. Musíme to nějakým způsobem reflektovat. Jo? Takže jaký, že oni to mají teda vlastnosti? Oni mají, tadyhle máme takové porovnání těch nejtypičtějších jiných vlastností a to je to podstatné. Jo? Žádná linearita, že jo? Samá nelineárnost se dá od nich očekávat. Tohle je ten pojem, který se asi velmi často používá, multitasking. Jak jsem už říkal předtím v tom grafu, dělají více věcí najednou. Oni už i ty operační systémy k tomu, jak si nás vedou, že jo? Protože tam je víc okýnek, v každém tom okýnku máme jinou úlohu, jo, a teď prostě přepínáme z jednoho do druhého. A na co se uvádí typicky? Dítě sedí doma, pracuje, dělá si věci do školy. Jo. Jo? A zároveň sleduje televizi. Zároveň četuje. Telefonuje. Jo? Naprosto běžný. Jo? Tam u toho Rosena, já se k němu pak dostanu, tam mám celou jako takovou tu kapitulku o tom, jaký rizika prostě máme spojený s internetem, tak tam někde se uvádí jeho výzkum, kde on prostě zkoumal, jak dlouho vydrží student vysoké školy, když pracuje na nějakém úkolu do školy, jak dlouho vydrží se na ten úkol soustředit. Jo? Než ho něco vyruší. Pod 15 minut. Jo? Takže to je ono. Jo? Přerušované zpracování informací. Jo? Tady je důležitý pojem. Ikonické vnímání. Jo? No to je hezký pojmenování. Cukrátka mysli. Jo? Krásný pojem, který vystihuje tu podstatu. My dneska, když sledujeme ty média, tak jsme vedení k tomu a snaží se o to vehementně třeba takový ty mediální prostě reklamní agentury například, jo? Nebo vlastně i ty média samotný dneska jsou nucený tímhle směrem prostě jít a sice snažit se upoutat za každou cenu naši pozornost. A díky tomu, že jsme těm přehlcený, tak dospíváme k tomu, že jsme schopní vnímat jenom některé ty nejnápadnější věci. Cukrátka mysli.
jo? Tam, kde to bliká, je hodně barevný, jo? A už vůbec ne nějaký souvislý text. Nedej bože třeba nějakou důležitou větu ve smlouvě, která je tam malýma písmenkama na konci, že jo? No jo, tak. Ale pozor, tohle je jako samý negativum, jo? A tady odsaď je to mírně jako do pozitivna zase, jo? Čili taková ta schopnost být propojený a okamžitě zjistit třeba řešení nějakého problému, jakmile vznikne, jo? Tu v naší generaci ještě nemáme, tu oni už mají ale v sobě přímo zakořeněnou. Ještě před tím YouTubem, když něco hledají, se ptají těch svých spolužáků, jo? Třeba i online, jestli neznají odpověď. Pak teprve hledají někde jinde. Jo? A jsou zvyklí na to si navzájem pomáhat. Aktivní, no, to je důsledek prostě hraní počítačových her, že prostě jsou ve střehu a teď čekají, odkud co přiletí, jo. To patří k tomu taky. Učení hraním, no. Přesvědčujeme se, že jsou určité výukové cíle, které jsme schopni tím, že se hrajou vhodné počítačové hry, dosáhnout. To je bez diskuze. Jo? Jenom nesmí to sklouznout až k tomu, že prostě si všichni žáci budou představovat, že veškerá výuka může být realizovaná formou hry, to potom je zlé. Jo? Protože nebudou chtít už opravdu nic jiného dělat. Jo? Ale tam, kde to jde, když si uvědomujeme, co tím učíme a vlastně je to naším výukovým cílem, tak tam jistě ano. Jo? Stále ve střehu, to je vlastně to, co to je aktivní. Fantazie. Některé ty hry skutečně podporují fantazii. Jo? Takový ty různý virtuální prostředí, kde se prostě dostáváte do jakéhosi světa. Já vám potom ukážu, mám tam hry jako faktické ukázky už her, tak vám potom ukážu takovou ukázku toho, jak to používá jeden učitel v Anglii. Takovýhle prostředí. A on je na tom učí to prostředí popisovat. Zase vlastně dospějou až k tomu, že si rozvíjejí jazyk, protože jsou nucený k tomu, aby to, co se tam děje, popisovali slovy. Že? No a technologie vlastně nevnímají jako něco cizího. Jo? Je to to, k čemu někdy i nabádáme, aby třeba ve škole se udělal den bez technologií. Jo? Protože oni už si neuvědomují existenci technologií a vnímají jako součást, zase ta falešná končetina. Tak je docela šikovný, někdy, třeba tam někde jsem popisoval v tom článku o Orsonovi, jsem popisoval, jak dělal jakýsi učitel experiment. Chtěl po svých studentech středoškolácích, aby celý víkend nepoužívali technologie, ale dovolili jim telefonovat, jo? Ale nijak jinak, žádný internet. A oni pak přišli a teď říkali, no jo, to jsme si konečně uvědomili, jak my jsme na to vlastně závislí. Jo? Takže je to tak. Ano, ta závislost existuje a je dobrý, když si to aspoň uvědomí. To je první krok k tomu to používat smysluplně. Že? No. Končím, samozřejmě. Děkuji vám za pozornost. Příští týden. Příští týden na